Po sérii pěti porážek s pouze jedním získaným bodem přivítali hokejisté AZ Havířov na svém ledě v K+ Kápneu aréně v rámci 27. kola první hokejové ligy, prvního utkání druhé poloviny základní části silného soupeře, ještě před třemi koli vedoucí mužstvo soutěže SK Horáckou Slavií Třebíč. Domácí vědomí si situace a ve snaze konečně ukončit černou sérii začali z ostra, jenže hosté nejsou na špici jen tak náhodou. V sedmé minutě v přesilovce správně napřáhl Vlastimil Bilčík a bylo to 0-1 pro hosty. Domácím se do sestavy vrátili Marodi, Chmělevsky a Loskot. Chyběli ovšem oba kmenoví brankáři, zaskočil tedy Třinecký Svoboda. V 15. minutě si našel dobrou střeleckou pozici Petr Šenkeřík a bombou od modré srovnal na 1-1. Druhá třetina se domácím hokejistům nadmíru vydařila. Nejprve Ondřej Šedivý ve 22. a po něm Tomáš Fost v 31. minutě upravili na 3-1 pro Havířovské a vše bylo z pohledu domácích hned veselější. A ještě veselější to bylo za dalších 5 minut, když Aron Chmělevský za pomoci třebíčských hráčů zvýšil dokonce na 4-1. Sympatické bylo, že hlouček třebíčských fanoušků své mužstvo i za tohoto stavu neustále povzbuzoval a snažil se vyrovnat domácím tribunám, které svým neúnavným povzbuzováním AZ jsou už dostatečně známy a patří k nejlepším u nás. Do třetí třetiny vstupovala za stavu 4-1 pro domácí, obě mužstva s jasnými cíly. Jedni skóre udržet, druzí skorigovat a snažit se výsledek otočit. Z pohledu domácích se bohužel záměr dařilo naplňovat hostům. Nejdříve v oslabení ujel v 45. minutě osamocený Matěj Pekr a nedal Svobodovi šanci. O dvě minuty později pro změnu při přesilové hře vsítil Jakub Čuřík kontaktní gól na 3-4 z pohledu třebíčských. Tím bylo našlápnuto k dramatickému závěru. Hosté měli v zápětí dvě vyložené šance, neproměnili je a nervozita na všech stranách stoupala. Jak na ledě, kde se začalo vylučovat jako o závod, tak i v hledišti, respektive v hloučku třebíčských fanoušků, kde museli zasahovat pořadatelé. A stejně jako oni neunesli atmosféru závěrečných minut ani všichni hráči na ledě, třebíčtí hráli v oslabení i ve dvojnásobném a to dlouhé minuty či vteřiny. A tak není divu, že se domácím podařilo v 55. minutě Ondřejem Šedivým pojistit výsledek pátou brankou. Škoda, že nervózní závěr pokazil jinak celkem kvalitní a pěkné utkání. Před 2269 vesměs spokojenými diváky, nakonec AZ Havířov, SK Horácká Slavia Třebíč 5-3, po třetinách 1-1, 3-0 a 1-2.